Magdalena Abakanovič patří mezi nejvýraznější osobnosti výtvarné scény 20. století. Vedle Louise Bourgeois, Evy Hess, Rachel Weidriedové patří mezi nejvýraznější sochařky druhé poloviny 20. století. Světové umění obohatila o prvek monumentální bezhlavé figury, která se stala zástupným symbolem vyjadřující trpké prožitky člověka v moderní společnosti. Od roku 2011 Muzeum umění Olomouc ve své sbírce má soubor 12 sedících figur Magdaleny Abakanovič, které vytvořila autorka v letech 1974 až 1976 v stísněných podmínkách svého varšavského ateliéru. Jednotlivé figury jsou esencí atmosféry normalizační společnosti, kterou autorka smísila se svými zkušenostmi z druhé světové války. Četnost davu naopak poukazuje na pocit osamělosti, na pocit nebezpečí, manipulativnosti a demagogie totalitních režimů.